Bojarné dohráli polku Vladimíra Fefra Pod tichou strání. Ovečky nám zacinkaly, no ale my nyní, přátelé, nemíříme k malé chalupečce, k malé zahrádečce, my míříme k poněkud větší chalupečce, u níž je dokonce krásný park. Míříme k moderní budově domova pro seniory v Loučce na Valašsku, ale jak se i ostatně píše na jejich webových stránkách, můžeme mít krásné domovy pro seniory, vybavené jako prvotřídní hotel, ale lidé se v nich nemusí cítit dobře. Staří lidé si zaslouží a potřebují lásku a perfektní ošetřovatelskou péči, ale ze všeho nejvíce však potřebují lásku. A to především od blízkých. Tak to je pravda. Věřím tedy, že tu lásku blízkých i většina klientů má, pokud se však už s rodinou nemůže potěšit. Je tady pro ně právě personál, který v čele s panem ředitelem doktorem Františkem Andersem se jim pokouší vytvořit kouzlo domova a určitě se jim to i daří. Motem tohoto domova je, cituji, šťastný je ten, kdo může strávit život mezi sobě rovnými a klidně žít ve svém domově beze strachu, bez závisti, bez předstírání, bez ambicí. Ano, stáří by mělo být pokojné, klidné. No a určitě se mnou souhlasí i pan ředitel doktor František Anders, kterého už vítám mezi nás. Dobrý den. Dobrý podvečer, zdravím vás. Tak co říkáte, pane doktore, daří se vám vytvářet pro klienty zázemí domov a co vlastně tam pro ně děláte, jak je zabavujete, co vše pro ně připravujete? Tak my se samozřejmě snažíme, aby se cítili jako doma, ale víte určitě sama ze své zkušenosti, že to domácí prostředí se dá jenom těžko nahradit, ale snažíme se prostě, aby se cítili jako doma a snažíme se jim být v tomto nápomocní, takže vytváříme jim takové nějaké prostředí, musí třeba vzít na pokoj, co se jim v domácnosti líbilo, když to prostě není nějaké objemné zařízení nebo nějaký velký nábytek, tak vždycky vyhovíme, že si třeba to křesílko, jo, nebo to, co se jim moc můžou vzít. Určitě mají u sebe i fotografie blízkých, že? Ano, ano, to si taky můžou, mají tam takový, teď budeme takový retrokoutek, takový z těch starších věcí, které nám třeba klienti dovezli a které nám tam třeba ponechali nebo nám darovali, nebo prostě z ostatních návštěv a tak, co dostaneme, tak z toho budujeme takový retrokoutek a snažíme se prostě, aby jim toto domácí prostředí trošičku vynahradilo a taky si zaspomínali na mladší časy. Ano, nevím, jestli u vás ještě žije paní Zdenka Obdržálková. Ano, Zdenka Obdržálková. No, proč se ptám? Protože jsem si pro inspiraci přeposlechla její rozhovor v projektu Moravská rodina a ano. Ta váš domov vynachválila, řekla bych, až ano, do nebes. Ano. No a taková slova vás dozajista potěšila. Nebo ti vidno, že vaše snaha vlastně není marná. Ano, paní Obdržálková je velice šikovná, ona nám i vypomáhá. Já říkám, že to je náš další zaměstnanec, protože když může, tak sedne na vrátnici, když tam nikdo není na recepci, jo, prostě a co je potřeba, to vyřídí a my už kolikrát už si říkáme s ohledem na její věk, že by si měla odpočinout, ne, prostě ona když třeba už nebude sedět na té recepci, tak jde do zahrady a pleje tam květinky, záhonky, obdělává. Ano, ano, paní Obdržálková prostě v tom rozhovoru zmínila mnohé aktivity, no posluchači si to už určitě nepamatují, tak zkuste nám to tedy nějak osvěžit. Tak máme každou středu, máme takovou knihovnu, máme tam společenskou místnost, kterou jsme společně vybudovali, tak je tam knihovna, ve které probíhají společenské pořady, zveme tam různé třeba dětské soubory, zveme tam i dospělé muzikanty, zveme tam harmonikáře, to mají oni si rádi při té harmonice zaspívají. Prostě vždycky ten týden v tu středu je vyhrazený nějaký kulturní program, ale to není jenom ve středu, to prostě když ti naši hosté můžou, tak nás navštěvují i průběžně. Takový vždycky nejčastějším vystoupením bývají vždycky nějaké takové svátky, které se u nás slaví, to dodržujeme, Vánoce, Velikonoce. Ty lidové zvyky tam dodržujete, že? Maso, zvyky, plus. Ano, ano, na to velice dbáme, fašanky, jo, prostě tak. Takže aby ty klienti si připomněli i toto, co měli prostě jako doma běžné. A hrajete také divadlo ještě, pane řediteli?
No, divadlo nehrajeme, ale teď máme vedle domov se zvláštním režimem, jo. Takže tam zase provozujeme takové jiné aktivity kulturní, protože oni jsou tam většinou v mladším věku, ty klienti, jo, takže ti si zase vytvářejí jiné prostředí a ty mají jinší takové aktivity, než třeba kulturní. No takže, a kdo si chce úplně od všeho odpočinout, tak se může projít v tom nádherném parku, no, že? No, v tom našem, my tomu říkáme arboretum, nebo jeden náš klient to pojmenoval jako arboretum, a opravdu to je taková oáza klidu, je to prostě park kolem, který byl vybudován zároveň s tím naším domovem a my ho ještě tak nějak dotváříme. Máme tam sochu svatého Václava, kde, když jsou prostě klienti nábožensky založení a těch je skoro 90% u nás, tak se tam chodí pomodlit. Máme kaplí u nás, takže všechny tyto aktivity, které měli doma, můžou u nás dodržovat. Těch aktivit je skutečně velmi mnoho. A teď se pochlubte, co pak se stalo 19.6.? No. 19.6. Kterého roku? Tohoto roku vaši klienti někde zvítězili. Jo, naši klienti zvítězili, ano, v Petangu zvítězili na domově Burešov, který už tradičně pořádá ve Zlíně domov Burešov petangové soutěže. A je to prostě takový pro ně zážitek a sportovní zážitek zase něco jiného, protože těch lidí, kteří můžou ještě v tomto věku provozovat sportovní aktivity, je málo, takže pánbu zaplatí, jak se říká, za to, že ty naši klienti jsou tady v tomto odvětví tak dobří a že dokázali zvítězit tady ve Zlínském kraji. Ano, bylo to krajské kolo, no tak blahopřejeme, jen ano, tak dál. Děkujeme. A taky jste se zmínil... A taky jste se zmínil, že vaši klienti rádi zpívají. Mám pocit, že někteří i hrají, třeba zrovna jako paní Zdenka Obdržálková, no, i na nějaké hudební nástroje. Že tak? Ano. U nás je takový zažitý pořad, jako na Zlínském kraji. Na podzim bývají vždycky Barvy života, letos budou, myslím, v Boršicích u Buchlovic. A tam ti klienti jako vystupují, kteří provozují tyto hudební aktivity, kteří umí zpívat, kteří umí recitovat. A prostě v těch Barvách života je vždycky takový nějaký pořad, taková soutěž, který prostě když ten klient něco umí, tak to tam předvede. A kdo zvítězí, tak postupuje taky do dalšího kola. Ale většinou je to pro ty klienty i pro nás zaměstnance zábava, že můžeme prostě zjistit, jak to dělají třeba jinde a můžeme něco odkoukat a pak třeba i přizpůsobit i u nás. No, takže mohu říct, že jste zpěvný domov. Ano, jsme zpěvný domov. Tady na toto se u nás drží. Jezdí k nám jeden pan muzikant a skladatel, pan František Maňas, který u nás hrává. No jo, pan František Maňas. On je zase Hradice z muzikantské a kapelnické rodiny. Velké tak, muzikantské tak, rodiny. No ale vy jste se, pane doktore, rozhodl, že klientům i naším prostřednictvím Českého rozhlasu Brno přinesete radost, a to je ostatně moc pěkné, radost se má dělat. Tak tedy prozraďte, jakou písničku jste pro ně vybral. No, tak já bych chtěl především ty naše i vaše posluchače pozdravit i naše klienty a zaměstnance domova pro seniory v Loučce v tomto příjemném pořadu. A chtěl bych ještě popřát hodně zdraví a pohody paní Jarmile Šulákové, když už narážíme na ty písničky. A já jsem právě vybral jednu písničku od ní. Ona totiž se skupinou Fleretu nás účinkovala, a to bez nároku na honorář. A chtěli bychom jí tímto poděkovat za to krásné vystoupení. A proto jsme vybrali i písničku od Fleretu, kterou bude zpívat paní Jarmila Šuláková, která se jmenuje Ovečky zaběhnuté. To je nádherná písnička, pane řediteli. No. No, před časem u vás i Jarmila Šuláková, jak jste říkal, zpívala, tak teď je zaspívá pro klienty domova pro seniory v Loučce opět. Ano, pro zaměstnance i pro všechny posluchače, kteří mají rádi tento krásný pořad. No, tady zdůrazňuji, že je to písnička od pana ředitele, Františka Andrse. Já vám, pane řediteli, už moc děkuji za tento rozhovor. Všem klientům u vás přeji šťastný život, moc je zdravím. No a všem zaměstnancům, když dovolíte vašimi ústy, poděkuji za všechnu tu namáhavou práci, co pro klienty dělají. Takže děkujeme tak za pozvání. A já mám ještě jeden pozdrav pro členy
klubu Dobré pohody z Němčiče ku Břeclavi. Určitě paní Marijka Kovárková je váš stálý zákazník. Ona i s námi dost hodně komunikuje a často nám nechává zahrát i klientům, i mně osobně. Tak bych jí chtěl poděkovat a taky tuto písničku věnovat jejímu klubu i samotné paní Marijce Komárkové. No to je moc pěkné. Samozřejmě klub Dobré pohody, už samotný ten název toho klubu je velmi příjemný. No a paní Marijka, jak ona občas píše babi, těch dopisek. Ta určitě je teď spokojená, že jste si na ní vzpomněl. Tak ať se tedy těm vašim klientům i nadále příjemně žije, ať jsou veselí, v pohodě, ať zpívají, to je důležité. No a vám ještě jednou děkuji. Mějte se moc pěkně a někdy zase nashledanou a pane řediteli, po Moravě krásné zemi se ještě spojíme. Ano? Ano, děkuji, mějte se moc hezky. Vy také. A moc děkujeme. Nashledanou.